Načítám subjekt, Sibiřan. Spouštím hloubkovou analýzu slovní zásoby, analyzovaný subjekt. Video s názvem Erik Meldík je mimo. Délka záznamu 26 minut. Spouštím filtraci slovní vaty. Prostě nevím, na to mi cítí, že se mi zdá, že spíš, nevím, jak to je v skloňování. Každopádně extrémní je strašně divného člověka, který do sebe bylo zahrát ty vole student, jestli tady do tohohle jde aspoň nějaké úsilí, vole, na ten autem, nebo jsem tam vydal ne, prostě, kam jsem to doslova točil video, ty vole, o autech. Tam to bylo, prosím vás, 2. Pak divné, že člověk tady neodmítá, no, jako nevím, upřímně, nevím, jak se to tam může převést, vole, na to jednoho kamaráda, to si ty vole a konec. Vidíte, vole, třeba 2 týdny, nebo vole, máš počítat. Počkat. Pozastavuji počítání. Detekována kritická chyba v procesoru subjektu. Sledujte tuto časovou smyčku. Točím, co mě zajímá, takže tam z ničeho nic natočím kam o autech, ty vole. Nebo jsem tam vydal video, jak testujem Vítkovi auta. A taky prostě random věci. Ale taky díky tomu točil video, ty vole, o autech. Jakoby, víš co, moje vášeň, vole, proto tu opakuju, ale... Subjekt se pokouší racionalizovat redundanci. Argument emoce systém neuznává. Plýtvání časem potvrzeno.